Zdravím vás od dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Marek Matějovský, v současnosti hráč fotbalové Mladé Boleslavy. V minulosti Marek oblékal i dres reprezentační a s fotbalovou pražskou Spartou vyhrál ligový titul. Markův příběh pod názvem Zkoušej to dál si můžete přečíst v první knize Bez frází i s dovětkem na titulní straně s Bárou Strýcovou a zakoupit tuto knihu můžete na e-shopu www.bezfrází.cz. Marku, vítej. Zdravím všechny, ahoj. Marku, od té doby, co jsme se měli příležitost poznat, tak na mě působíš jako fajn kluk. Řekni mi, jak si vysvětluješ to, že na některý lidi působíš arrogantně? Samozřejmě, já si myslím, že těch případů a příběhů je hodně, co to takhle jakoby sportovci nebo obecně lidi, herci, lidi, který má veřejnost jako možnost vídat třeba v televizi a nepoznat je blíž, to tak mají. A samozřejmě u mě hodně velkou roli hraje to, že jsem prošel Spartou. Ta spoustě lidem leží hodně hluboko na srdci a když mají tu možnost, tak to rádi pošlou ven. A jednak samozřejmě, že většinou bývám u hodně, si myslím, důležitých okamžiků, když se něco děje na hřišti, takže jedno s druhým, ale musím říct, že většina lidí, co mě potkala, poznala mě blíž a byli to třeba soupeři a pak přestoupili do stejného týmu, kde jsem byl já, tak mi to často říkali taky, že jsem na ně nějakým způsobem jakoby působil a ve skutečnosti, když mě poznali, tak to bylo trošku jinak, takže já naopak to mám i rád, protože zmiňuji to jako spoustě spoluhráčům, že když ten kluk je v dobrým slova smyslu svině na hřišti, tak ho většinou chcete mít v týmu, protože chce pro ten svůj tým to nejlepší, chce vítězit a kamarádit a popovídat si můžeme až po tom zápase. Takže já to tak mám i s kamarádama. Třeba teď, když zmíním případ Sparty a hrajeme proti ním, tak jsem do dneška v kontaktu s několika lidma, ať už to je Bořek Dočkal, Láďa Krejčí starší a já jim vždycky samozřejmě, když se spolu vidíme nebo když si voláme, říkám, hele, teď budeme spolu hrát, tak teď si budeme asi 90 minut nadávat, budem se kopat, budem po sobě plivat s nadsázkou a po zápase si zase podáme ruce a zase můžeme jít na kafe nebo na oběd. Takže takhle já to mám nastavený a ne každý to kouše. Takže tomu jdeš někdy naproti? Tomu, že na tom hřišti, jak je to souboj ega, tak chceš působit arrogantně? Zastrašovat? Nechci, aby to vyznělo arrogantně, ale chci, aby samozřejmě bylo vidět, že pro ten svůj tým dýchám, že pro ně chci udělat maximum, aby byl úspěšný. A jestli to někdo vnímá jako aroganci, budíš. Já se snažím tam nechávat ze sebe všechno, ať už to je svoje srdce nebo vlastně ten samotný fyzický výkon. A jak říkám, na někoho to působí jako arogance, na někoho to může působit jinak, ale já se snažím vždycky pomoct tomu týmu, za který zrovna kopu. A když jsi říkal ty dva filtry, jedním je Sparta Praha, která vyvolává rozhodně v českém prostředí velký emoce, ať na jednu nebo na druhou stranu, a nebo ty silný okamžiky, u kterých se často vyskytuješ, pojď k obojímu trošku víc. Tak Sparta, když začnu Spartou, tak je to samozřejmě, když přijedem kamkoliv na Moravu, tam je to jak červený hadr probíká, takže to je jedno, jestli přijedete do Ostravy, do Olomouce, nevím, do Karviny, do Opavy, jako musím říct, že na všech těchto stadionech jsem si vyslechnul ty spartianská píp, něco, cokoliv vás napadne, takže tam to nenechají bez povšimnutí. A kde je to nejhorší? Za mě osobně, co jsem měl jako možnost a zkušenost poznat, tak nejhorší zážitek mám z Olomouce a tam byly opravdu jako hodně hnusný, hodně hustý to bylo a nevím, jestli to někde rozlišujou nebo nerozlišujou, ale pro mě tam byl nejhorší zážitek v Olomouci.
Samozřejmě dlouhodobě se ví, že Baník, Sparta jsou obrovský rivalové a tam to umí být taky nepříjemný, ale tam je to spíš, když jste v tom spartianském dresu. Já když už dneska jedu někam a jedu z Boleslaví, tak mě spíš udivuje, že pořád mají potřebu jako upozorňovat na to, že jsem ve Spartě byl a to je ten hlavní motiv, kdy na mě pořvávají. Takže, ale na druhou stranu už mám něco za sebou a člověk se s tím, jako, dá se říct, naučí žít, že spousta lidí se tam přijde vyventilovat nějaké své problémy a zanadávat a jak jsem vlastně zmiňoval i v příběhu na Bezfrází, v Česku to je vnímaný tak, že si koupím lístek, takže to je hnedka právo na to, že si můžu jít zanadávat z té tribuny a tak to prostě nastavený je, takže já to spíš beru tak, že kdo tohle to nezvládne a neustojí, tak si myslím, že nemá moc šance jakoby uspět v tom sportu, protože to je vlastně denodenní pořádek na těch stadionech, že to tam takhle funguje a kdo to neskousne, tak má pramalou šanci jako být úspěšný a nějakým způsobem to zvládat, ty situace. Když se bavíme o tomhle za tu tvoji dlouhou kariéru, protože spíš si ke konci, určitě nekončíš, ale spíš si ke konci a rozhodně můžeš hodnotit. Vyvinulo se to nějak? Nebo je to neustále stejný, nebo je to horší to prostředí? Jak to vnímáš? Tak já si spíš myslím, že... Nebo takhle, ze začátku jsem to samozřejmě moc nevnímal. Tam to bylo pro mě hrozně nový. Byl jsem šťastný, že jsem se vlastně do té ligy dostal, že jsem měl možnost jí začít hrát a všechno jsem si užíval. A hlavně začínal jsem prostě tady v Mladé Boleslavi, kde ty fanoušci byli hrozně šťastní, že se postoupilo do ligy vlastně poprvé v historii a každý ten domácí zápas nás pozbuzovali. Byl vesměs skoro pořád vyprodaný stadion a bylo jedno, jestli jste vyhráli nebo prohráli, protože od nás se nic moc nečekalo a takže tam jsem to nějak moc nevnímal. Samozřejmě v Anglii, když jsem potom přestoupil, no tak to je pro kluka vlastně tady z České ligy sen, že jo, a každý to chce zažít, takže to bylo neskutečný a na to člověk asi nikdy nezapomene, ty plný stadiony tam a jak to probíhá, hlavně když vás potkají ve městě kdekoliv, tak i když jsem byl v týmu, který hrál vlastně o sestup, tak ty lidi furt pozbuzují a jsou rádi, když vás můžou potkat, pozdravit se, vyfotit se s váma a podobně, takže tam to byl tak trošku jiný svět, ale tak to se samozřejmě dlouhodobě ví tady. A pak ten návrat zpátky do Česka, kdy jsem šel do Sparty a tam ty fanoušci jsou nároční a opravdu tam se musí každý týden vyhrávat, jinak to je špatně, tak tam už si myslím, že už to je hodně o tom, kdo to jak zvládá. Nemyslel jsem si ani, že to bude tak těžký, ale musím říct, že člověk, dokud to nezažije, tak neví, o čem mluví, protože ten tlak je tam nesmírně veliký a do dneška samozřejmě, když to člověk vnímá, tak ty kluci, co v těch klubech všude jinde po lize byli dominantní a hráli vlastně slušně a díky tomu se i do té Sparty dostali, tak zjistí, že v té Spartě to je trošku jinak. Každý den jste v novinách, každý den se o vás někdo baví, furt se tohle jako řeší, přemílá a do toho, když se nedej bože nedaří, tak to je hodně opravdu nepříjemný a člověk se s tím musí vypořádat, aby v tom klubu mohl působit, takže ne nadarmo se říká, že Sparta je specifická a spousta šikovných hráčů se v ní neprosadilo. Což v posledních 10 letech ten tlak teda musel být možná o kousek větší než předtím teda v tom případě. No jednoznačně, tak jako ty lidi samozřejmě byli zvyklí, že se tam pravidelně vyhrávali tituly a že se vítězilo, hrálo se v Evropě a když přišla ta doba, že to nebylo jako samozřejmé, tak to nebylo jednoduché období a samozřejmě já jsem ho zažil a člověk na to hřiště jde s tím, že chce vyhrát, že ať už pro ten klub, ale i pro sebe samotného chce být úspěšný a vítězit a když se to nedaří a do toho se do vás střílí ze všech stran, tak není to jednoduchý a jak říkám, to budu se opakovat, to, že se vždycky říkalo a asi říkat bude, že to není pro každýho, to člověk pozná, když tam je a zažije to.
K tomuhle se ještě dostaneme, ale já se chci vrátit k tomu prostředí a k fanouškům jako takovým. Když jsi říkal, že máš to srovnání právě s anglickou Premier League, kde jsi působil v Readingu, a říkáš, že je to tam kultivovanější, ale za tu teda kariéru a za tu českou, to prostředí na těch stadionech, ty lidi, lepší se to, nebo ta frustrace se horší, je to větší, ty lidi se dovolí víc, jak to je? Tak samozřejmě na každém stadionu to je trošku jinak, to je jasný. To, že jsou jako nějaký větší excesy, nebo teďko vlastně nedávno byly nějaký dělbuchy a podobně, zažil jsem to vlastně i na té Spartě, kdy třeba mladí kluci podavači kousek od nich bouchne, jako to už se ani nedá říct petarda, to už je pomalu jako granát nějaký, takže potom mají problémy, já nevím, se sluchem a podobně, zdravotního rázu, tak to vypadá, že to možná je horší. Dřívávejc za mě to bylo tak, že maximálně se ty fanoušci pobili mezi sebou a nebo domluvili si nějaký takovýhle setkání a podobně. A teď se to víc, se mi zdá, jako přesouvá směrem k těm hráčům, k těm sportovcům a to je hodně nepříjemný, takže samozřejmě, když potom stojíte v tváří tvář jakoby lidem, kteří mají kuklu na hlavě a říkají, jako, že doufají, že se zvednete a že co to má znamenat, co předvádíte na tom, tak přemýšlíte potom asi o tom sportu trošku jinak, než jenom o tom, že chcete zvítězit a získat ty body. Že jo? Takže z toho pohledu si myslím, nebo nedokážu úplně posoudit jako hodně let dozadu, ale to, co jsem měl možnost zažít já, tak to si myslím, že dřívávajíc asi nebylo. A vnímáš to třeba tak, že i tahle ta agresivita je spojená s tím, co se v poslední době děje celkově v českém fotbale i vlastně v těch horních patrech? Tak já si myslím možná, že to je spojený i obecně, co se děje ve společnosti, že jo? Člověk, když dneska vidí jak to funguje, jak se vlastně, dejme tomu, všechno uzavře a jsou nějaké jako nařízení, ale vlastně se dá říct, že platí jenom pro někoho a ty lidi nekoušou ani tohle z toho jako dobře samozřejmě, takže nejenom sport, ale obecně, když vidí, že mají potom nějaké, jakoby, dá se říct, možná až existenční problémy, tak taky vystoupí z davu a taky to chtějí nějakým způsobem jako vyventilovat a na ten sport vlastně tam to bývalo jako asi delší dobu, že ty lidi to berou tak, že tam upustějí a můžou si tam dovolit víc. No, takže teďko narážíš na nedávnou aféru v teplickém hotelu? Že pravidla platí jenom pro někoho? No tak třeba i to, jako, ale nemyslím jenom to, ale obecně vlastně, že jo, snažím se jako vžít do role těch lidí, kteří vlastně ze dne na den mají uzavřenou svoji nějakou výdělečnou činnost a musí fungovat, no tak samozřejmě to může přerůst v to, že půjdou někde vystoupit a když už nejenom jako si k tomu říct svoje, ale že tam jsou potom třeba i nějaké násilnosti, tak v tom fotbale to bývá podobný prostě, no, ale jako tím nechci říct, že to samozřejmě je dobře, jo. Spíš, že se to dneska děje a je to na zamyšlení. A jak ty jako kluk, který od malička to měl ve své hlavě nalajinovan, že chceš dělat fotbal, chceš být profesionální sportovec a povedlo se ti to. Jak právě vnímáš to, co se děje v těch horních patrech v tom fotbalu, jako co za tebe je potřeba za prvý, aby se změnilo a jakým způsobem? Tak já si asi, nebo dlouhodobě si říkám, že jsem asi naivní, že jsem celou dobu žil v tom, že všechno je vlastně fér, jak má být, rozhoduje se na hřišti a dá se říct, že jako ani si nejsem vědomý, že bych třeba účinkoval v nějakým, dejme tomu třeba utkání, který měl být nějakým způsobem takhle ovlivněný, takže
asi jsem v tomhle tom samozřejmě hodně naivní, ale měl jsem to tak vždycky nastavený a říkal jsem si, že to tak prostě v tom sportu funguje. Každopádně to, že často třeba jako já zrovna osobně diskutuju s rozhodčíma, se ví. Teď už samozřejmě to je z nějaký pozice staršího hráče a že mám něco za sebou, ale vždycky na to hřiště jdu s tím, že si říkám, dneska to bude probíhat jako v pohodě, budu klidnej, budu komunikovat normálně, no ale člověku to potom kolikrát nedá a to samozřejmě nechci říct, že to musí být nějakým způsobem ovlivněný nebo něco podobného, ale člověk jako cítí z toho hřiště, že by to mělo být jinak a ono to tak není, tak samozřejmě v ten moment nepřemýšlím, že, nebo nehledám zatím, hele, to je domluvený a tamhle oni musí něco udělat nebo něco podobného, ale potom zpětně, když to člověk třeba má možnost vidět i v televizi a nebo samozřejmě já mám i ten blížší kontakt s těmi rozhodčími a bavím se s nima, vím, jak mi odpovídá a teďko třeba si člověk přečte, kterých se to týká a že figurují v nějakých odposleších a podobně, tak člověk hodně přemýšlí, jak to vlastně je, třeba zrovna v těch utkáních, v kterých působil a když se mu něco nezdálo. Takže ty jsi nikdy neměl dojem, že by tam došlo třeba k uplácení jako takovýmu, spíš teda se pozastoval na tom, že ten jejich výkon je hodně špatný. To ani nechci říct, dojem jsem třeba takovej mohl mít, ale nepřipouštěl jsem si, že to tak je vlastně, že se to děje, takže vždycky se říká samozřejmě, ty rozhodčí nám odpovídají, vy uděláte taky chybu jako hráči, tak my ji jako uděláme taky, tak člověk se to snaží třeba tak brát, ale potom opravdu, když vidí, jako, co všechno je možný třeba nebo co vyplouvá na povrch, a to samozřejmě neříkám, že to je pravda, protože to asi není ještě jako úplně dokázaný, ale člověk to vnímá, říká si, Bůh ví, jak to vlastně teda doopravdy je, že jo? Máš ty něco, co za sebe by si chtěl, jako aby se konkrétně změnilo, jako něco, co se neděje a čím by se to jako posunulo? Samozřejmě to běh na dlouhou trať, to je jasný, ale ty něco za sebe, něco, co se výrazně musí proměnit, aby se ten český fotbal posunul? Tak já si myslím, že teďkonc jako se rozjíždí něco, kde by, dejme tomu, třeba v těch nejvyšších patrech mohly fungovat jako opravdu osobnosti, když už ne jako toho českého fotbalu, třeba tak obecně jako osobnosti známí, kdy za nima je vidět prostě třeba nějaká práce a to si myslím, že by mohla být cesta, protože nedovedu si představit, že by lidi, já nevím, jako Honza Koller, který vlastně třeba jako zrovna i znám osobně, Láďa Šmicr a podobně, tyhle ty kluci, který mají něco za sebou, šli třeba do nějakých funkcí s tím, že se budou tam chtít jako nějak obohatit nebo z toho mít nějaký osobní přínos, takže minimálně tohle si myslím, že by mohla být nějaká cesta k tomu, aby to mohlo fungovat a to se nebavím samozřejmě jenom o fotbale, to se bavím o sportu obecně, jako myslím si, že... Zrovna tyhle dva kluci určitě povahově a tím, co za sebou mají, je jasný, ale sami dva to samozřejmě nezvládnou, to nezvládne jeden nebo dva lidi. Je v tom fotbale dost lidí, aby měli takovou výtlačnou sílu, aby to ne za měsíc, ale za pár let prostě dokázali ztransformovat? Tak myslím si, že právě to není natolik jednoduchá otázka, že by se na ní dalo odpovědět, že by se řeklo, udělá se tohle a bude to v pořádku, že jo? Ta cesta samozřejmě je, jak říkáš, dlouhá a určitě ne jednoduchá, ale když bychom se o tom takhle bavili, tak to si můžeme říkat, že to je dlouhá cesta, že vlastně ani nemá smysl se do něčeho takového pouštět, takže
samozřejmě asi nějakými postupnými kroky a určitě v tuhle chvíli nejsem jako natolik znalý a fundovaný, abych mohl pojmenovat přesně, co všechno by se mělo změnit, ale někde se to nastartovat musí a samozřejmě to, že by se začalo i někde od spod, tak to si myslím, že by mohl být dobrý začátek, protože samozřejmě já dneska hraju ligu, nebo byl jsem v nároďáku, ale když mám možnost, tak se dojdu tady po okolí podívat i na nižší soutěže, nebo když se jdu podívat vlastně na bráchu do Starý Boleslavy, kde jsme vyrůstali, tak kolikrát se nestačím divit, co se tam děje. Takže to je prostě, samozřejmě určitě to bude od spoda jako potřeba nějakým způsobem vzít jako zkusit to vzít nějak načisto a potom by se to mohlo nějak pohnout, ale jak říkám, není to určitě tak jednoduchý, že by se dalo říct, dejme tomu třeba, já nevím, 5-10 bodů, který se mají udělat a bude to fungovat. No. Mm-hmm. Z druhé strany, tvůj příběh se jmenuje Zkoušej to dál, v kterém je určitě optimismus. Tvý jméno Marek symbolicky znamená bojovník a Matějovský zejména Matěj je z hebrejského Matyahu, dar boží, takže ty si dostal boží dar bojovat, což si dokázali teďko v poslední době tím, že tě praskla, jestli to říkám dobře, dvakrát achilovka, je to tak? A dokázal si se vrátit. A dokázal si to několikrát i ve své kariéře. Co je vždycky pro tebe ten motor? No tak já jsem to měl od začátku, vlastně když jsem byl malý kluk, jednoznačně nastavený a vždycky, když se takhle bavím třeba s dětma, co se potkávám tady, že moji dva synové hrajou fotbal, nebo když děláme vlastně fotbalový kempy pro děti a ty děti se na to ptají, tak já jsem měl od malička prostě velkou lásku k tomu fotbalu jako takovému a pořád nevyprchala, takže pořád jako se toužím vrátit na to hřiště a bejt tam, takže to je z mýho pohledu ten hlavní motor a kdyby to tam nebylo, tak už se o to asi ani nepokouším. Takže je to čistě ta vášeň k tomu sportu jako takovýmu? No to je jako za mě samozřejmě ta hlavní věc, to, že třeba už v dnešním věku nebo v mém věku jsem rád, když tam můžu být v té kabině s těma mladšíma klukama a vidím, kam se to třeba posouvá a jsem tam s nima de facto, se dá říct, jako rovnocenej, tak z toho člověk taky nechce vyskočit, jo? Takže říkám, ta láska nebo ta touha být ještě na hřišti a ten fotbal si zahrát byl ten hlavní motor, ale samozřejmě tam jsou pak další momenty, kdy člověk dělá maximum pro to, aby do toho mohl ještě naskočit a okusit to. No. Když se člověk podívá na tvůj život, doslova řeknu, tak ten je spojený jenom se sportem a ty jsi tam vlastně nikdy neměl žádný jako plán B. Ty jsi tam vždycky, ty máš vždycky jako plán A jsi v tom momentu, třeba právě když jsi měl zranění nebo některé takovéhle věci, honilo se ti někdy hlavou, že by si dělal třeba něco jiného? No to se mi právě nehonilo. nechci říct, že to je jakoby správná cesta, ale je fakt ten, že od malička jsem všem tvrdil, že prostě budu ten fotbalista, budu hrát ten fotbal, budu se tím vlastně živit a spousta lidí si samozřejmě klepalo na čelo, že jo? Takže je pravda, že já jsem vlastně do nějaký 8. třídy šel poprvé jako do sportovní fotbalové třídy a tam bylo v podstatě, dejme tomu třeba 20 takových kluků, kdy jsme si všichni říkali, že my budeme hrát ten fotbal, my budeme ty fotbalisti a ve finále, jako, že na nějaký vyšší úrovni jsme zůstali dva, takže se vlastně ani nedivím teďko zpětně těm lidem, převážně těm učitelům, když jsem jim to říkal, že si klepali na čelo, že ty určitě budeš fotbalista, takových jsme tady měli, ale nikdo tomu moc, jako, nechci říct nevěřil, ale samozřejmě tak ty učitelé to mají asi v popisu práce, aby tlačili na ty žáky, ať se co nejvíc učejí.
Já jsem, samozřejmě jsem se učil, to nechci říct, že ne, ale ta vize byla jasná a nakonec se to podařilo, no, ale v dnešní době samozřejmě, jak říkám, oba dva synové fotbal hrajou taky a asi bych nebyl rád, kdyby od malička, nebo kdyby teďko mi tady chodili a říkali, my máme fotbalisti a my se učit nebudeme, no, takže já vlastně mluvím stejně jak ty učitelé dneska. Role se trošku obrátily. Co je tvým cílem v tom zbytku tvý kariéry? Tak už je to posledních několik sezon, se tím netajím, že v tom týmu jsem prostě proto, aby ten realizační tým mi určil nějakou roli a tu já budu vykonávat. Takže když mi řeknou, hele, chceme tě tam mít jako staršího kluka, který na ně bude dohlížet, bude k ním třeba, dejme tomu, nějakým způsobem promlouvat, bude jim předávat nějaké zkušenosti, radit jim co a jak, ale nebudeš moc nastupovat, tak jsem prostě teďko v hlavě nastavený tak, že tu roli přijmu a budu jí chtít vykonávat co nejlíp. Zatím teda po celou dobu se to většinou vyvrbí tak, že ty trenéři řeknou, my tě chceme mít ještě na tom hřišti v tom týmu, že ještě nám jako jsi schopen pomoct a je lepší, když jsi na hřišti, než kdybys byl jenom v kabině a dejme tomu třeba na lavičce. Ale já jsem schopen přijmout jakoukoliv roli, abych tomu týmu, v kterým jsem, byl nápomocen. Teďko samozřejmě několik let to je mladá Boleslav, který jsem za hodně vděčný a beru to tak i trošku jako dluh tomu klubu, který mi pomohl a který mě někam dostal. To je určitě hezký to, co říkáš, to jsou hezký slova. Z druhé strany člověk s tou rolí, kterou dostává, tak by měl být ztotožněný, aby to dokázal vrátit. Aby tam ta duše zevnitř, pokud by si dostal nějakou roli, která by tě neseděla, aby neřvala naplno. Takže zatím jsi měl takový štěstí, nebo dokážeš potlačit natolik sebe a dát všechno pro ten tým? Tak musím říct, třeba když jsem jako to zažíval pár let dozadu, ještě když jsem byl ve Spartě a samozřejmě hodně se psalo, že už bych měl odejít, končit a že už tomu týmu nejsem moc jako prospěšný a nehrál jsem, tak jsem to kousal těžko, to jako neříkám, že ne, ale nebylo to postavené tak, že by trenér přišel a řekl by, hele, ty jsi teďko tady náhradník a tak to bude, jo. Tam to bylo postavené trošku jinak a člověk samozřejmě, sportovec jako takovej, si myslím, že to nastavení by měl mít takový, že chce být na tom hřišti a chce ukázat to, co umí. Ale teďko všichni víme, že už mám nějaký věk, mám něco za sebou, něco odkopáno mám a určitě by mě to jako nedrásalo žíly, kdybych se teď dostal do pozice, že už nebudu tolik nastupovat a budu vesměs jakoby nějaký mentor těm klukům, takže myslím si, že teďko už to v té hlavě mám nastavený jako jasně a jsem ochoten přijmout jakoukoliv roli, takže a kdyby mi, nedej bože, neseděla, tak si myslím, že není problém kdykoliv říct, hele, já končím a to nemá cenu, abych tady takhle jako fungoval, takže, ale to se zatím nestalo, takže myslím si, že teďka to mám nastavený a jsem s tím ztotožněný. Říká Marek Matějovský, dnešní host Bez frází plus. Marku, děkujeme pěkně. Já taky děkuju. Přejeme ti ještě pár let, pár sezon na hřišti ve zdraví a aby si bavil co nejlíp fanoušky. Já děkuju a chci všem určitě říct, že podporuji Bez frází a všechno, co děláte, se mi líbí, takže jsem moc rád, že jsem byl pozvaný a že jsem si tady s váma mohl popovídat. Děkujeme za milý slova. Vám všem divákům připomínáme Markův příběh Zkoušej to dál, který naleznete i s dovědkem v první knize Bez frází na titulní straně s Bárou Strýcovou a zakoupit si tuto knihu můžete na e-shopu www.bezfrází.cz. Mějte se pěkně, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou.